Dobrý den. Já jsem sem přišel hlavně proto, abych vám poděkoval za to, že jste nezapomněli na oběti neštěstí, které se událo před několika dny. Je to právě možná o to horší, že to byli lidé ze vzdálené země, kteří sem přijeli za prací a kteří tady při své práci položili své životy a vím, jak jejich rodinní příslušníci pátrali, kdo zrovna tady zemřel. O to je to možná větší tragédie. Na druhou stranu mohu vám říct, že i pro mě to byl poměrně hrozný den, protože jsme pochopitelně nemohli tušit, jak velké neštěstí se tady stalo a velmi intenzivně jsme vlastně pátrali a hledali, jestli ta událost neohrozí i další lidi, kteří bydlí buď ve Veltrusech nebo v Kralupech nad Vltavou. Já, protože tady žiji vlastně od malička a prostě chemická fabrika je vždycky patřila k městu Kralupy nad Vltavou, tak se samozřejmě velmi zajímám o to, jak se tady pracuje, jak je tady dodržována ochrana životního prostředí, ochrana pracujících lidí a pochopitelně budu velmi intenzivně sledovat vyšetřování policie, které by mělo vést vlastně k výsledkům a k tomu, že bychom se měli dozvědět, jakým způsobem se to stalo, proč se to stalo a jestli tady došlo k nějaké nedbalosti nebo ne. Předpokládám, že to nebude otázka několika dnů, že to bude spíše otázka několika týdnů, ale v každém případě město učiní všechno pro to, aby tady lidé byli v bezpečí a v pohodě. Takže ještě jednou moc vám děkuju, že jste přišli, protože každá iniciativa, každá vzpomínka na lidi zemřelé je hezká a vede právě možná k tomu, že i k zamyšlení nad tím, jakým způsobem ochraňovat.